odtrženo, sečteno a dnes pan Miroslav Korecký. Dobrý den. Dobrý den. Cítíte se líp, pane Korecký? Dneska, včera nám konzolidovali všechno. Víme, co bude. A... co bude. Dobře už bylo. Tak o tom to bude hned na začátku trošku. Místo inflace vláda zdaní lidi. Aniž by řekla proč, říká ekonom Kovanda. Co si o tom to myslet? No, překvapivě je to zdanění, že tady pravicová vláda ODS, že vlastně od včerejška jedou takovýto připomínání těch slibů a nezvýšíme žádné daně a najednou se zvedají úplně všechny daně prakticky. Jo? Viděli jsme, to bylo postupně, byla ta windfall tax, teď je to nemovitosti, právě korporátní daň, spotřební daň, prakticky všechno. I v té daní z příjmu fyzických osob je tam posun, jenom pro ty sice nejbohatší, ale zase se tam rušejí ty slevy různý na daní, takže to je fakticky taky zvýšení daní. Prakticky všechno je zvýšení daní. Je to, Petr Fiala jsem slyšel včera, jak říkal, že my jsme ale neslibovali, že nezvýšíme daně jednotlivý, my jsme slibovali, že nezvýšíme ten celkový výběr daní, ale to není pravda. Jsou plakátky, kde nikdy nezvýšíme žádnou daň, jako když budeme vládnout a prostě pravicová vláda je nucena úplně přepsat svoje volební sliby. Jenže, pane Korecký, když jsme před pár týdny sledovali popularitu vlády Petra Fialy a viděli jsme, že to teda padá, jak se říká hezky česky, pod držce možná, tak co se stane teď? Kam až to může klesnout? Popularita těchto lidí. Tak do voleb je docela daleko. Za rok jsou evropské volby, kde se trošku platí jiný pravidla asi a notabene ty strany tomu nepřikládají zase takovou obrovskou váhu. Nebo senátní volby a tak dále, ale jako parlamentní volby jsou ještě 2015, že jo? Takže tam 25. Takže jakoby tam ještě čas je, nějaký časový polštář to nějak jako vrátit, ale jako s tím trendem to bude hodně těžký, ale na druhou stranu vidíme, že opozice zatím se jí to nedaří úplně využívat, že pokud se poskládají ty strany v některém tom průzkumu, tak to pořád je minimálně vyrovnaná soutěž, jako třeba s hnutím ANO, takže ono se to nakonec může zase zvrtnout v nějaký půl roku, rok před volbami. A... přijmou to lidi? No zatím včera, jak jsem poslouchal televize různý a vystupovali tam různý hosti a ať byli hostky a zprava zleva a experti a politici a to byl skoro jako drtivá kritika ze všech stran, tak samozřejmě je to vždycky nepopulární věc, nějaký úsporný balíček, ale jakoby asi úplně nikdo moc zatím nepochopil tu logiku toho, proč se vlastně zdaňovalo zrovna tohle a proč se krátí tam a tam. A to navíc ještě to nebylo řečeno. Zatím byly řečeny rezorty. Ve školství 2 miliardy, tamhle tolik a tolik miliard a není jasné co, jestli se jako sníží platy, nebo jestli se jako zruší některé školy, nebo se zruší asistenti, co jsou ve třídách, nebo těžko říct. No a slyšel jste vystoupení té hostky paní Horské, která to někde komentovala, nebo to víceméně obhajovala. Zaznamenal jste to? Tak jako sledoval jsem celou tu asi 2,5hodinovou tiskovku, ale tak jako už pak později, čím díl, tak už na míň očí teda. No. Protože jsem měl pocit, že se našlo pár takových v uvozovkách advokátů tohohle toho procesu, ale neumím posoudit, jestli tomu my, občané, televizní diváci, že to máme z médií, jestli tomu věříme nebo ne. Z mého okolí zatím jsem teda žádnou pozitivní reakci nezaznamenal, musím říct. Na druhou stranu, jako něco se s tím udělat muselo, ta vláda prostě pokud neumí šetřit ve výdajích, tak musí ho zdaňovat, to je jako zase je pravicová strana nebo vláda, která vlastně říká, že nezvýší daně, ale současně neumí škrtat, no tak ho ty daně zvýšit musí. No. To se nedá nic dělat. Jako lidi, kteří rozumí ekonomice i uvnitř ODS, myslím, typu lidi pana Skopečka, tyhle byli samozřejmě proto, aby byly razantní škrty v těch výdajích státu, zejména ořezat ty agendy různý státu. Stát dělá spousty nesmyslných věcí, má
miliony úřadů, nějakých jako výzkumných ústavů, kde čeho a výstupy žádné. Takže jako tam by se dalo řezat a řezat a ty politické neziskovky a já nevím kde co, všechno jsou jako peníze, které tečou do kanálu, ale pokud vláda jakoby nemá na tohleto odvahu, našla odvahu, díky bohu, na to, že ořeže nějakých 50 miliard dotací do zemědělství a do průmyslu, tak alespoň díky za to, ale myslím, že tam bylo masa je tam spousta. Skoro bych řekl, že se to musí takovému ministerskému předsedovi Fialovi říkat těžko, ta opatření, když sám, a myslím, že každý to ví, ve svojí nějaké neziskovce a neziskovce jeho rodiny začerpal šikovně několik desítek milionů na práva barmských žen, že, aby udělal brožurku. Tak potom si sednu před tu kameru, to musí být asi složité. Nebo hrochší kůže, myslíte? No tak ono vůbec, jak tady začala před asi pár týdny nebo měsíce už ta debata, jenom ty platy, ty ústavní činitelů, ono je to sice samozřejmě plivnutí do moře, ale je to signál nějaký, který by asi lidi vám zdražíme pivo a zdražíme vám dálniční známky a zdražíme vám vlastně úplně všechno, ale my si snížíme o čtvrtinu třeba svoje platy. Jako tak minimálně by to tak jako marketingově vypadalo hezky, ale ta debata vlastně ještě nezačala o tom. Zase někde se utopí. Toto s tím souvisí. Škrtání dotací má podle Stanjury pokračovat. Jo? To jsou ty dotace. Čeká ho souboj s lobbysty. Myslím, že ta druhá věta je ta podstatná. Vidíte? No, jako každá vláda... Vinaři už si prosadili svoje. Vinaři, jako vždycky prostě nejúspěšnější a správně to někde včera říká nějaký student, že rušíte nám tady slevu na studenta, ale jako sleva na, jako nulová spotřební daň na víno zůstává. Jako, no, to jsou ty bizáry, prostě moravská lobby v každé straně zapracovala a zase si to uhráli. Samozřejmě každá dotace má za sebou lobbystické skupiny. No, jako spousta ministrů se s tím od Kalouska a další, myslím, aspoň ty trošku pravicovější, se s tím snažili bojovat. Málo kdo s tím něco udělal. Díky bohu za to, že tady aspoň tohle to tam je v tom balíčku těch 50 miliard dolů, protože představa, že to vlastně 50 miliard tam roky po sobě bylo úplně zbytečně, že se to leje do podniků, které mají fungovat normálně na tržním principu a dostávají prostě miliardy a oni si z toho staví nové továrny a tady byla ta Babišova chlebová linka, ale takových věcí je tady spousta, no, jako proč to ten člověk má dostávat. Celý ten princip dotací je úplně perverzní, jako, jo, že prostě proč má někdo dostat dotaci za něco, co a teď jako dotovat ty malé, proč dotovat zase malé proti velkým, proč jako ten velký je úspěšný, ten malý buď začal později, nebo se mu to tak nedařilo, neměl takové štěstí, neměl konexe třeba, ale je v každém případě méně úspěšný a my ho zadotujeme, aby byl taky úspěšný. Jako, proč? Jako, tak, jako to je... Tak jedeme dál. Česká pošta oznámila další zdražení od listopadu po čtvrté. To je neštěstí. Pane Korecký, ta Česká pošta, to je šílené. A zrovna včerejší zkušenost moje, balíček a večer přijde SMS-ka, nepodařilo se nám doručit, vyzvedněte si na poště. A balíček byl tady na Wilsonova 10 a bylo napsáno, balíček prosím zanechat na recepci. Já myslím, že oni už se ani nesnaží, to už je prostě... Já, když říkáte osobní, tak já mám taky jednu osobní, ne tak starou, asi už to je nějaká doba, ale syn byl někde na nějaký, myslím, to byla nějaká škola v přírodě nebo to a nesměli tam mít mobily, tak jsem mu chtěl poslat nějaký, aby tam jako něco dostal, tak nějaký pohled a tak jsem šel do trafiky, koupil jsem tam asi 5 pohledů, k tomu 5 známek, a když mi ta paní řekla cenu, tak jsem myslel, že mi k tomu připočítala karton cigaret, jako jo, že by úplně jsem koukal, že jsem dlouho neposílal žádný pohled, dopis, nic, ale jenom dneska ta cena známky, to jsou fakt jako... A nabízeli vám něco k tomu nějaké zboží? Losy, pastelky. Ne, tohle to bylo v trafice teda. Jo, to bylo v trafice, ale, to nebylo poště. Ale jako poslat pohled nebo dopis už je dneska jako skoro luxus. No, jako koupíte krabičku kaviáru a pošlete si jeden dopis. No, máte jako pocit, že jste v žitě. A čím to je? No tak ve stejnou dobu, nebo den předtím, co vylezla tahle zpráva, tak vylezla zpráva o tom odcházejícím, nebo už odešlém snad panu Knapovi, ten generální ředitel pošty, že dostal 3,5 milionu zlatý padák, jako za to, že to a mezi tím k nějakému asi 350 tisícovému platu.
dostával nějaký ty pohyblivou složku, já si tuším, že 1,25 milionu dostal za minulý rok, jako tak ono se to hezky nasčítá. Neříkám, že by to tu poštu zachránilo, ale je to prostě manažer podniku, který tady jako krachuje před očima, tak jako... Výsměch lidem takzvaně. No, ale kam to až půjde, protože kolem té pošty posledních 10 let, to je pořád něco. A už ten samotný princip, že si jdete vyzvednout nějaké psaní třeba a oni vám nabízí, jestli si chcete koupit nůžky třeba, nebo dopisní papír a losy, to máte pocit, že jste na střelnici... Člověku líto úplně těch paní na té přepážce, že ona tam musí dělat. Nemůžou, jako ona, protože je limitovaná tím, kolik toho prodá. No. Pastelky nebo dopisní papír. A úplně špatně se to tady, ta pošta je úplně nešťastný, to je jak kdysi se ve středověku dělalo, že když dobil někdo nějaký město tak a chtěli ho zničit úplně, tak ho vypálili, pomočili a posolili to spáleniště, aby to jako navždycky už jako bylo mrtvý, tak to by se mělo udělat s poštou, protože tam se to trápí, jak říkáte, to jsou leta, spousta ministrů, vždycky nějaký ozdravný programy a něco. Ale to k tomu směřuje, ne? No, asi to tak jako tiše se nějak zavře, no, ten veřejný zájem se nějaký takový doručování do těch vesniček se zhol zadá nějaký privátní firmě za nějakou státní jakoby subvenci a... Tak, vládní zmocněnkyně kritizuje propuštění žhářů z Vítkova. Soud podle ní měl rodinu informovat. To je tak složitá věc, tohleto. No hlavně je to takový, jako už se to trošku zanořila, ta kauza ty Natálky, jak člověk už to, ano. Já nevím, jestli to bylo nějaký 2006, 2008, tak někdy, že už je to 15 let nejmín, nebo ale tehdy to přece jenom jako znělo, kdo v tu dobu už byl, jako dělal novinařinu, tak to do dneška to cítí, jak to bylo strašný, prostě ta holčička, jak se stala proti svý vůli trošku jako mediální celebritou, jak furt nějaký, a pak ty operace a zase reoperace a tohle, ta si zažila takový věci, že to o tom se nám nikomu ani nezdá. A jako no, je to vždycky těžký, když někomu se něco stane a pak jako ten si to odsedí a pak ho pustí. Notabene tady ho pustili teda asi o 8 nebo kolik let dřív. Tak jako jenom představa, že takovýhle s prominutím magor, jako který měl teda... vymyslel to, že hodí molotov někam jako do okna někomu do ložnice, tak co udělá teď? Tak teď se vrátil z vězení, tam se možná ještě leco naučil. A nebo napravil. A jasně, já to nespochybnuju, ten rozsudek toho soudu, třeba jako jsou tam důkazy toho, že to ale jako stejně být rodičem toho dítěte a říkat si, teď on si může říct, že kvůli tomu dítěti, že jako on seděl 12 let ve vězení, no nebylo by mi z toho dobře. No rodičem. A soud podle ní měl informovat rodinu. Já nevím, co to je za... To asi nebývá součástí toho propouštění informovat ty poškozené, ne? Nebo ty oběti. Asi ne, no nevím, jestli neznám úplně systém sociální tady práce a tyhle ty složky, jestli s tou rodinou do dneška je někdo v kontaktu a pracuje s ní, jestli to nějak, protože přece jenom dozvědět se to z novin, že třeba už před několika dny byl propuštěný a já nevím, no já jako rodič, tak jako mám střed zájmu, že prostě v tom cítím ten svůj pocit, že bych jako taky znervózněl, no asi. Je to nějak taky o tom odpouštění, co myslíte? Těžko se to soudí, protože člověk toho člověka nezná osobně, nevím, jako tehdy jsem ho snad viděl někde na fotkách, ale jako dneska nevím, fakt jako bych ho nerad křivdil, třeba se opravdu se tam mohl jako dát na pokání a na dobrou cestu, ale věřte tomu. Poplatky by se mohly zvýšit o 15 korun. S kauzou Wollnera a Fridrichové se Česká televize vypořádává. Aktivismus médií je celosvětový problém. Hostem paní Alex XTV byl předseda televizní rady pan Novák. Tak ty poplatky 15 korun. To by bylo, panečku, referendum o České televizi. V současné době, kdy to teda jako bude další, je to jenom 15 korun, ale je to každý měsíc 15 korun a v situaci, kdy někdo zvažuje, jestli dětem zaplatit obědy nebo ne, tak je to minimálně jako nepopulární, proto se to taky všechny ty vlády, ono to já nevím, kdy se naposledy zvyšovaly jako ty poplatky, to je hrozně let, ale tak všechny vlády to tak sunuli před sebou, že do toho se nikomu nechtělo, že je to nepopulární, ale zase jako uznávám, že
pokud něco se platilo v roce, nevím, před 15 lety, takže asi jsou tam teď jiný potřeby. Na druhou stranu asi, jestli jsou ty potřeby všechny oprávněný a potřebný, těžko říct. No. Aktivismus médií? No, s tím asi nic nenaděláme. No. Tak jako ještě se sociálníma sítěma se to asi všechno tím, jak se ty lidi rozdělili do těch bublin a každý chce svoje, už slyšet jenom to svoje z těch médií, už vlastně nechce slyšet jiný názor, než to. Já člověk vidí, když něco napíše na sociální sítě, když si udělá legraci z Petra Fialy, tak vám tam některý lidi zatleskají a ty samý lidi, když uděláte si o týden později legraci s Andrejem Babišem, jak jsou schopni vám sprostě nadávat, jako, jo, že ty lidi se fakt jako zešíleli. No. Tak, když budu prezident, vyřeším válku na Ukrajině za 24 hodin, prohlašuje Donald Trump. Krom toho, že mě přijde nějaký žlutý, je ten člověk zdravý úplně? Teď si myslíte jako duševně? No, podívejte za ty barvy, jo, možná je blbě nasvícenej. No, za 24 hodin, dá se tomu věřit? No, tak starý dobrý Donald Trump, jako je taková ta jeho velkohubost a arogance a všechno a sebevědomí obrovské, jako samozřejmě to je asi nesmysl, jako 24 hodiny v té fázi války, která tady je, jak jsou tam zakopaný po celé zemi někde proti sobě ty armády, tak je to asi nesmysl, ale na druhou stranu, když se člověk odmyslí tenhle ten obal toho jeho nějaký ty arogance a tohle, tak jako nějaký pravdivý zrnko tam podle mě je i spousta západních různých komentátorů, analytiků uznává, že kdyby byl prezidentem Donald Trump, možná by bylo všechno jinak, no, že Joe Biden to hraje tak jako na tu linku toho jako dobro a zlo a Donald Trump, jako jak jsem říkal, starý dobrý Donald Trump, jako je vlastně takový ten pragmatik, který je schopen se dohodnout asi s Leckým a bylo mu to vytýkáno moc krát a byť se nepotvrdili žádný takový ty podezření o provázanosti s Ruskem, tak on s tím Ruskem zase dokázal komunikovat, jako jo, že to bral jako já pán, ty pán a věřím, že by to nějak, a navíc myslím, že uznává takový ty sféry zájmů, takový to prostě dělení toho světa na nějaký ty, protože si asi dovedu představit, kdyby najednou, nevím, Puerto Rico nebo Havaj chtěla vstoupit do nějakého vojenského paktu s Ruskem, že asi Americe by se taky moc nelíbilo. A nevím, jak by to přesně řešila Amerika, nevím, jestli tak humpolácky jako Putin, ale věřím, že by taky to nenechala jen tak jako ležet. Takže něco na tom je, ale těch 24 hodin tomu nevěří. No, tak jako to by bylo kouzelník. A teď je ten pan Biden oznámil, že bude kandidovat. Co myslíte, je to dobrá zpráva pro Trumpa nebo špatná? No, já nevím teď ani s těma jeho dalšíma problémama Trumpa, jestli ho to nějak jako neutopí teď s nějakýma těma, s tou novinářkou a s tohle nějaký ty soudní tahanice, ale tak nevím, hlavně, jestli je to dobrá zpráva pro Ameriku. No, ty dva staří pánové, já nechci tady nějak jako to brát jako ageisticky, jako, ale tak když člověk vidí přece jenom jako toho Joe Bidena, tak jak jenom třeba když vystupuje z letadla, a nechci to nějak karikovat, ale jenom si říkám, že dej Bůh, aby Amerika nezažila v příštích tom konci jeho mandátu a případně tom dalším mandátu, kdyby vyhrál nějaký vážný problém, protože člověk, kterým se proslýchají různý ty, jak je už jako moc některé věci nepobírá, tak to je ten člověk, který má to červené tlačítko a který má řešit ty obrovské krize ve světě a při vší úctě jako k tomu, k jeho nějakému kapacitě mozkový a něco, tak bych tam uvítal skoro jako nějakého většího střelce. No. Tak jo, jsme na konci. Děkuju a těším se na příště. Naschledanou. Napodobně. Podtrženo, sečteno a dnes Miroslav Korecký.